Ahoj, my jsme Blind Production a my vás vítáme na náboru. A dnes je tu se mnou druhý lídr studia Moušníček. Čus. A něco bychom chtěli říct o náboru na herce, stavitele a scénáře studia, které je nové. A rádi bychom natáčeli nějaké seriály, filmy, skeče a tak dále. A Moušníček vám o tom něco řekne. Takže my už máme předpřipravený 2 scénáře, ale že jo, taky potřebujeme s těma... Řekneme vám to takhle, máme předpřipravený jenom jeden scénář a k tomu druhému máme zase jenom stavby, takže... Špatný. No, takže podmínky na herci, to je prostě, jak může být na... Potřebujeme hlavně od herce, aby měl dobré zkušenosti na ním, aby dokázali jak improvizovat. Co tam máš za ty retarde? Aby byl aktivní, no, protože... jakoby aktivní, no, budeme točit, jakoby ono chvilku potráme a nemusí to být hned natočený, takže nevím, vydáme jeden díl seriálu, 3 dny pauza, potom další natočíme, editujeme a tak dále, takže asi tak. Potom bych tady měl podmínky na scenáristy, takže scenáristi, jak věk neomezený, ty chyby se nepočítají, stačí jakoby, když nám vysvětlí, jako, jak to myslel a tak. A vlastně scénárista musí mít tu velkou fantazii psání filmu, protože tady pan Moušníček napsal film, ke kterému totálně skoro nejdou postavit stavby, což je úplně super a hlavně ten scénárista musí trošku promýšlet, jestli k tomu vůbec něco bude postavit a tak, aby to nebylo, vole, že přišel a uviděl koňskýho muzdrce, takže asi tak. Když už budete, jo, když tak to budete posílat na e-mail, všecko bude v popisku, nebo se vám to teď zobrazí. No a prostě když už chcete být ten scénárista, tak tam rovnou i napište třeba nějaký krátký sketch nebo něco, ať víme. No to tam dáme, tam zapište stavitel, takže musíte umět stavět, což je úplně hlavní podmínka, všechno neomezený. Gramatika nám je ukradená, hlavně když umíte stavět, to stačí úplně. No a takže e-mail bude v popisku, že se vás přihlásí co nejvíc. A to je tak asi tak všechno, že ano. Jaké připomínky ještě? Já ještě mít kvalitní mikrofon, jenom herci potřebuji kvalitní mikrofon. A tyhle ty zvuky mě fakt štvou. Tak a vlastně kvalitní mikrofon u herců a u scénáristů a stavitelů je 50% šance, že si zahrajou nějaké scénce ve filmu. A potřebujeme co nejvíc scénáři, takže vy řekneme, kolik budeme hrát, teda brát, fakt, no to je jedno takové, takže budeme brát, ty volnou ozvinu, to blbec, a budeme teda brát asi 10 herců, a 2 scénáristy a 5 stavitelů, vypadni, no a to je tak asi všechno, takže my se s vámi loučíme, doufám, že vám přijde na nábor co nejvíc a čau. Čus.